Já jsem byla v Ivaně, jak krásně mi odpočilo. Máte jaký to? Jsem byla v Ivaně, říkám, že byla třeba hodně. Já vás tady vítám v novém Šaldorfu jménem cechu vinařů Nový Šaldorf Sedlišovice. Jsme tady takový sdružení 9 vinařství menších, středních. Pozval jsem ještě pana Vancoucha z Dobšic, majitel velké firmy Lahofer z Dobšicích. A pak taky Pepa Kořínek z Hnání by tady měl být. No, takže nejsou to jenom šaldorští, ale celkem 8 vinařů. Děkuji. Já si dovolím nabídnout speciální kive grillus, což je latinský cvrček, který máme dost ve vinicích na Kraví hoře tady nad Sedlešovicema. A je to směs Riesling vinický Chardonnay. Roční 2007 suché. Nulový deska, no. Dobrý den. Tady jsem teda nikdy nebyl. Že je tady krásně. Tak je to na dovolenou spíše. Ano. Jinak víte, kdo tady toto projektoval před 30 letami? Pan poslanec Mencel jako prvního, myslím, práce po škole. To je dost košná. Bylo to tady naplánované ještě celý dál, jako celý to navrhal. Kde máte schované ty filtry? Chci střílit do mraku, aby zabezpečili déšť nebo něco. Lukrativní postup. Starosta? Nebo co není? Starosta není lukrativní. Povídám tady s tím malým, že by nechtěli být, říkám, že není co stát. Oni na to dělat musí. A těch lidí, kdo jsou dělali málo. Bohužel. A na to v hospodě tam každý starosta, to máte vidět. Po druhém pivu, tam je pivu. Čau, na skle. Na skle. To je blbý v pozadí. Čau. Co? Jasně, já mám tak... Jsi čau, ne? Tak jak Jak jsem říkal, s podtitulem jedu se vám představit, a to osobně, předseda ODS Mirek Topolánek. Já vás všechny zdravím tady ve Znojmě na své poslední koupališťové zastávce během léta s Topolem, během toho měsíce, který jsem strávil na Jižní Moravě. Je to taková napůl dovolená, ale když ti, co jezdí se mnou, říkají, že to dovolená moc není teda. Každopádně, dobře se bavte, užijte si, trochu nám zašlo sluníčko, my si možná zahrajeme beach volejbal, dneska jsem měl asi jenom 40 kiláků, tak to by mohl skákat ještě, včera to bylo horší, to bylo 57. Kdybyste tady viděli takové nabouchance, jo, tak ty jsem si fakt nenajal, ti jezdí z Prahy, z Mariánských Lázní, nevím, co tady chtějí, ale snad se s těma poradíme. Takže ještě jednou přeji vám pěkný den, dobře se bavte a užijte si to a dětem přeji, ať ti ty prázdniny, těch posledních 6 nebo 7 dnů nebo kolik to je, ať trvá rok. Mějte se hezky.
Jedna hezčí výměna než druhá. Dobře. A šlišácká olívka znamená opět srovnání stavu. Poráží vyzývatelskou dvojici v poměru 15-12. Přátelé, myslím si, že oba páry si zaslouží obrovský potlesk za to, co předvedli.